Konec kulturistiky, jak ji známe. Tímhle dnem začalo testování na dopingové látky na nejprestižnější soutěži Mistr Olympia. Všichni závodníci čekali v napětí na výsledky dopingových testů. Po chvíli se začaly šířit spekulace o prvních pozitivních testech. Od zlaté éry kulturistiky zažívá bodybuilding v dnešních dnech obrození na všech typech výkonnostních úrovní. Je tomu tak hlavně díky velké popularizaci fitness a zdravého životního stylu. Na rozdíl od 80. let minulého století se dnes nejvíce závodníci honí za největším svalovým rozvojem, symetričností a co nejmenším procentem tuku. Vítězové Mistr Olympia mají při průměrné výšce 175 cm, klidně i 130 kg závodní hmotnosti. Díky těmto objemům jsou tyto obrázky i divácky zajímavé. Lidem se prostě líbí extrémy. Dnes je již možné se na profesionální úrovni kulturistikou živit, hlavně díky přítomnosti sponzorů. Tvrdý trénink, striktní strava a oddanost celému sportu po dobu 24 hodin denně posouvá kulturistiku na úplně jiný level. Dosáhnout takových svalových objemů by však nebylo možné naturálně. A svou roli hraje i užívání dopingových látek. Jakmile dojde na tyto otázky, kulturisté směřují pohled pryč od mikrofonu. Je fakt, že kulturistika je sportem, kde je doping tiše tolerován a na nejvyšší úrovni žádné kontroly nenajdeme. Teda nebylo tomu tak vždycky. V roce 1990 proběhla první a zároveň poslední Mistr Olympie testovaná na doping. Ještě předtím došlo ve stejný rok i k prvnímu testu na druhé profesionální IFBB soutěži Arnold Classic. Je to rok, kdy Sean Ray kontroverzně vyhrál Arnold Classic a o týden později bylo zjištěno, že má pozitivní test na doping. Přišel o titul a dali ho druhému Mikeu Ashleymu, kterému ten test vyšel negativně a stal se tak vítězem. Vedle Raye byli vyloučeni ještě další tři závodníci ze 14 zúčastněných. Nutno podotknout, že tohle byl teprve druhý ročník Arnold Classic. Hned při druhém klání někomu seberou titul. Sean Ray sám říkal, že vysadil několik týdnů před soutěží a jeho soutěžní váha byla pod 90 kg. Celé tohle rozhodnutí mu přišlo nefér. Vedle titulu přišel i o trofej, vyhrané peníze a všechno to dali Mikeu Ashleymu. Tenhle rok se tak stal nechválně známým rokem IFBB. Tohle byla PR katastrofa. Doping nalezneme téměř v každém sportu na jeho profesionální úrovni. Kam ale určitě doping nepatří a nikomu ho nedoporučuji nikdy užívat, je rekreační a amatérská úroveň sportu. Na sociálních sítích dnes a denně visí řada dokonale vypadajících ikon. Ikon s obrovským svalovým rozvojem a perfektním vyrýsováním. Ono to pod pokličkou může být všechno úplně jinak, ale k tomu se dostaneme později. Řada z nás pak může mít tendence se těmto lidem vyrovnat. Vrcholový sport není zdravý a nikdy nebyl. Vrcholoví sportovci na sebe tohle riziko s plným vědomím vzali. A to, jak je vidíme jednou za rok na prknech, jsou dekády let tvrdé práce. Vedle toho je tu spousta z nich, které sport vynesl na vrchol a velmi rychle je zase schodil na zem. Na jeden příklad za všechny se můžete podívat tady. Budete tu mít odkaz. Výherce letošního roku Olympie získá největší výhru v historii v hodnotě 100 000 dolarů. Na soupisce bylo celkem 15 závodníků. Teda do té doby, než přišly výsledky dopingových testů. Tomu ale až za chvíli. Proč se ale najednou začaly řešit na velkých soutěžích dopingové testy? V Americe se v 80. letech začala v novinových článcích objevovat informace, že ve sportovních oddílech na středních školách se zvyšuje zneužívání dopingu v rámci středoškolského sportu. Mezi lety 1988 až 1990 se konaly slyšení kongresu, kde se řešilo, zda přidat steroidy na seznam kontrolovaných látek. Do té doby to totiž nikdo neřešil. Aby se dopingové látky mohly dostat na tento seznam, musely být důkazy o tom, že vedou k fyzické nebo psychické závislosti. Americká asociace lékařů se v této době postavila za to, že pro tohle tvrzení nejsou dostatečné důkazy. I přesto George Bush starší podepsal zákon, který přidal anabolické steroidy na seznam těchto látek. Pašování steroidů se stalo federálním zločinem. Proč ale kongres ignoroval rady odborníků?
Ben Johnson byl totiž zbaven olympijské medaile v roku 1988 kvůli pozitivnímu dopingovému testu a panovalo přesvědčení, že za všemi výsledky stojí jen doping a tvrdá práce tak není potřeba. Etika sportu tak se stala terčem vtipů v night shows. Někdo poznamenal, že Diana Ball se stal skutečnou snídaní šampionů. Sniff 2 spoons a morning. The breakfast of champions. Vrcholoví sportovci se tak podle kongresu stali špatným příkladem pro jejich mladší nástupce. Stejně mylná byla i představa, že se tyto látky dostanou plně pod kontrolu státu. Časem se ukázalo, že epidemie steroidů u teenagerů byla přehnaná. Stejně jako prohibice, i v tomhle případě dochází k rozvoji nelegálního trhu. Tenhle stav prohloubil odstup mezi lékaři a uživateli, což zdravotní rizika ještě zvýšilo. Jak vyšlo z následného hodnocení? Zakázáním školeným lékařům podávat steroidy kontrolovaným způsobem kongres donutil sportovce buď nakupovat steroidy na černém trhu, nebo hledat neetické a možná nekompetentní lékaře, kteří by jim mohli steroidy podávat. Zdá se, že pokus kongresu zabránit předepisování steroidů byl nejvýše marný a nejhůře škodlivý. Teď se vracíme k těm hvězdným fotkám na sociálních sítích. Po desítkách soudů vyšlo najevo, že většina uživatelů steroidů bez lékařského dohledu nejsou ani podvádějící sportovní hvězdy, ani teenageři, ale dospělí lidé, kteří je užívají z kosmetických důvodů. Kriminalizace držení steroidů vedla k zatčení tisíců jinak zákonem poslušných Američanů, kteří jen chtěli lépe vypadat na pláži. Nicméně, IFBB se s tímto zákonem ztotožnila a tento rok se stal tak nechvalně známým rokem. Soutěž Mr. Olympia probíhala v divadle Erie Crown v Chicagu v sobotu 15. září. Letos se však dějiny Olympie psaly o den dříve. V pátek probíhalo zveřejnění výsledků dopingových testů, které se po debaklu s Arnold Classic provedly raději o 3 dny dříve. Vedle závodníků čekali napjatě na výsledky i novináři. 15.30 už začaly panovat první zvěsti o selhání dopingových testů. Než budeme pokračovat, jen malá část z vás, co sleduje tohle video, má na kanále odběr. Pokud tě moje tvorba baví, budu rád, když mě podpoříš odběrem. Několik týdnů před soutěží se proklamovalo, jak se konečně kulturistika stane čistou soutěží. Jakmile byla čtvrtina závodníků vyloučena a přišla samotná show, bylo jasné, že tyhle představy byly dost naivní. Pátek 14. září 1990 se stal černým dnem kulturistiky. Ještě černějším byl však pro postižené závodníky. Nakonec bylo diskvalifikováno 5 z nich. Barry DeMay, Mohamed Beneziza, J.J. Marsh, Van Velcott Smith a Vince Taylor. I přesto všichni z nich byli schopni mluvit konstruktivně po několika měsících přípravy pro nic. Barry DeMay to okomentoval následovně. Samozřejmě, že jsem naštvaný. Když den před soutěží uslyšíte, že nemůžete soutěžit a vy víte, opravdu víte, že jste ve špičkové kondici, pak musíte být naštvaní. Ale i když se zítra soutěže nezúčastním, podám odvolání, protože nemohu akceptovat výsledek dopingového testu. Diváci na Mr. Olympia byli velmi zklamaní z toho, co viděli na pódiu. Jakmile kulturisté zjistili, že budou testováni na steroidy, všichni vysadili pár týdnů před závody, což vedlo k tomu, že ti, co nebyli diskvalifikováni, vypadali ploše, male, měkce, prostě úplně vyměněně. Vedle toho 5 lidí, co přišlo závodit, tak se na pódium vůbec nepostavilo. Francis Benfato skončil 6. 5. místo obsadil Rich Gaspari, 4. skončil Mike Christian. Zajímavý je comeback Shona Raye, který po sebrané medaili z Arnold Classic skončil 3. O svůj 7. titul bojoval Lee Haney s Leem Lebrandou a titul se mu ukořistit povedlo, i když to bylo často předmětem diskuzí. Na protest byla vytvořená nová federace, World Bodybuilding Federation, kam se přepsalo ihned po skončení Olympie 13 soutěžících. Jenže o 2 roky později se federace rozpadá. Ve výsledku byli všichni účastníci Olympie z roku 1990 připraveni pod své možnosti. Pravidla IFBB stále má 45 stránek zakázaných látek, ale od tohohle debaklu se jich znovu testy na anabolika neprováděly. Jediné, co testovali, byly diuretika. Pozitivní test na ně vyšel například Jay Cutlerovi v roce 2001. Technicky vzato, ty látky jsou pořád zakázané, jen to nikdo netestuje. Napište mi svůj názor na celou kauzu dolů do komentářů. Pokud vás má tvorba baví, budu rád, když mě podpoříte lajkem a odběrem. Když tu bude 1500 lajků, tak vyjde další video o kontroverzích v kulturistice.